Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal tady na půdě Muzea policie České republiky u první z cyklu přednášek s tématem nebo s názvem Na věčnou paměť, ale odpor a perzekuce. Tento cyklus přednášek, kde hlavními partnery jsou Ústav pro studium totalitních režimů a Muzeum policie České republiky, si vytkl takový velký cíl, a to je ukazovat veřejnosti, pokud možno samozřejmě co nejširší, osudy příslušníků Sboru národní bezpečnosti, nebo respektive bezpečnostních sborů, kteří se podíleli na druhém a třetím odboji. Kratičce k dnešnímu programu. Samozřejmě přednášející představí vždy těsně předtím, ať chudáci nemusí teď vstávat a zase si sedat, takže jestli to může, určitě ještě poznáte. Dnešní program zahájíme tématem Sbor národní bezpečnosti po únoru 1948. V závorce by opět mohlo být odpor a exekuce. Protože skutečně celá řada příslušníků bezpečnostních sborů se na druhém a třetím odboji velmi aktivně podílela. Dnes budou čtyři přednášející, přednášky jsou koncipovány zhruba 20-25 minut a potom bychom dali kratičkou diskuzi, pokud budete samozřejmě mít dotazy, náměty, připomínky a pak bychom pokračovali dál. Bude to asi schůdnější, než udělat diskuzi na konci, kde by vlastně jste mohli zapomenout pod přívalem nových dojmů z další přednášky na svůj původní dotaz, což by asi byla škoda. Takže ještě jednou vás vítám, přeji příjemný zážitek a dovolte, abych tedy jako první se ujal. Mé jméno je Radek Galáš, jsem zde z Muzea policie České republiky, teď něco málo techniky. A tématem mé první přednášky, třeba se to povede, je proces s generálem Josefem Ješkem. Tak, ještě obligatorní pomůcka, protože když se potom člověk zapovídá, tak neví, kdy přestat. Tak, já bych na samý úvod si dovolil přivítat paní doktorku Olgu Mickovou. Je mi velikou ctí, že je tady s námi právě při tomto příspěvku, neboť paní doktorka Micková je vnučkou generála Ješka. Takže téma mého příspěvku, proces s generálem Josefem Ješkem a zelenou internacionálou v roce 1954. Pojďme se podívat nejdřív trošku na osobu Josefa Ješka. Josef Ješek se narodil, všímejte si dat, protože letos má celou řadu výročí. V roce 1884 v Žamberku vystudoval tamní školu, ale reálné gymnázium nedokončil, jelikož se rozhodl pro vojenskou kariéru, nevoli svého otce, který byl zakladatelem měšťanské české školy v Žamberku. A nastoupil k zeměbraneckému pluku, do kadetní školy ve Vídni, kterou absolvoval s vynikajícím prospěchem. V letech 1902 až 1909 působil u zeměbraneckého pluku číslo 22 v Černovicích, Bukovině, což je v podstatě dneska na Ukrajině. Černovice patří Ukrajině, ono se tam tak různě přelévalo. Protože se chtěl oženit a obyčejný voják byť v hodnosti poručíka nebyl asi úplně tím nejlepším zajištěním, tak se rozhodl pro vstup do rakousko-uherského četnictva. Tam vstoupil a velmi intenzivně se začal vzdělávat a začal i kariérně růst. V roce 1914 byl mimořádně povýšen za hrdinské skutky v rámci bojů, které se vedly od Černovice, které byly pohraniční město. V historii tehdejšího rakousko-uherského četnictva to byl druhý mimořádně povýšený četník české národnosti. K Josefu Ješkovi ještě nutno podotknout, že Josef Ježek se nikdy netajil tím, že je Čech a že je české národnosti. V roce 1910 v rámci sčítání obyvatelstva se hrdě hlásil k české národnosti. Za manželku pojal Olgu ze Semaku, což byla dcera řecko-východního funkcionáře řecko-východní církve, velmi vzdělaná rodina a ona byla šlechtična. Byla ukrajinského původu a tím se také nikdy netajila. Oni byli označováni za Slovanofily.
V roce 1915, díky tomu, že byl právě o ní označovaným slovanofilem a jeho manželka Olga byla označena za nespolehlivou politicky, byl odvelen, v podstatě ponížen a odvelen do St. Pölten, v Horních Rakousích. V roce 1917, po úmrtí jeho ženy, byl převelen i se svojí tehdy malou dcerou do Vídně, kde začal působit na ministerstvu zeměbrany. V roce 1918 po dohodě s generálem Václavem Řezáčem se vrací zpátky do Čech. Původně přislíbené místo pobočníka zemského nebo generálního velitele četnictva mu ovšem nebylo dáno a skončil v Jindřichově Hradci. Tam skončil ale na velmi krátkou dobu a je odvolen na zemské velitelství četnictva v Bratislavě. Tam se zapojuje do bojů proti bolševické armádě maďarské, dokonce generál Wittelhauser mu dává písemnou pochvalu za jeho nehynoucí zásluhy o stabilizaci slovenského území. V roce 1919 až 1936 se dostává na 13. oddělení ministerstva vnitra, které působilo v podstatě v rámci vnitra a které mělo v hlavní gesci výstroj, výzbroj, výcvik a v podstatě tyto záležitosti pro četnictvo. Je nesmírně zajímavé podívat se právě na období let 20 až 36 a na ten obrovský rapidní nárůst vzdělanosti, vybavenosti a nových metod účetnictva. 90% z toho bylo skutečně dílem Josefa Ježka a jeho nápadů a hlavně lidí, kterými se obklopil. Ať už to byl Josef Povondra nebo Oldřich Pinkas, to jsou všechno lidé, kteří byli nestory kriminalistických metod. V roce 1936 krátce odchází hodnosti generála na zemské velitelství četnictva na Slovensku a v roce 1937 se vrací zpět do Prahy a zaujímá místo zemského velitele. V roce 1939, mimo jiné se v roce 1938 účastní jako aktivní člen delimitačních komisí po mnichovském diktátu a zakračuje velmi rázně proti některým neoprávněným záborům. Němečtí důstojníci po obsazení Československa se mnohdy vyjadřovali o tom, že pro ně to byl respektovaný protivník. V roce 1939 na žádost generála Eliáše se stává ministrem vnitra a vstupuje v podstatě do takzvané vlády hrdého mlčení. V roce 1942 ovšem z vlády odchází, protože nesložil slib věrnosti Reinhardu Heydrichovi. To se sebělo víceméně, on ani neměl možnost, ani nechtěl ten slib skládat. Tím způsobem, že K.H. Frank a Heydrich si jej pozvali na audienci, tam mu něco vyčítali, na to jsou celkem věrohodné svědecké výpovědi, včetně K.H. Franka. Generál Ježek na to odpověděl, že je synem českého učitele, že toto dělat nebude. Uprostřed jednání se zvedl a odešel, boukl za sebou dveřmi a druhý den už nebyl ministrem. To bylo v podstatě konec jeho politické kariéry. 15. května 1945 je samozřejmě zatčen. Obvinění znělo zločiny proti státu, v podstatě retribuční delikty. On byl příslušníkem protektorátní vlády, proto byl zatčen, byla na něho uvalena vazba a skončil na Pankráci. Proces probíhal od 15. ledna do 28. ledna 1947. On byl velmi dlouhou dobu ve vazbě. Je velmi zajímavé, že jeho proces probíhal odděleně od procesů s ostatními členy protektorátních vlád. On tam vystupoval jako svědek. A oni zase vystupovali jako svědci v jeho procesu. Ježek byl viděn především z účasti na vládě a z přednesu projevů, které podporovaly nacistický režim. Jsou to ty slavné projevy vlády, které musely být povinně přednášeny. Při studiu archivních materiálů potom každý badatel v podstatě snadno zjistí, že z Černínského paláce od Franka přišel pokyn, toto řeknete. Eliáš mu to vyškrtal, poslal to Frankovi zpátky, ten mu to zase vyškrtal, vynadal mu, poslal mu to zpátky a řekl, toto řeknete. Generál Eliáš vždy tento úkol přednesů těchto kontroverzních přednesů a projevů přenechal některému z ministrů, jistě k jejich velkému nadšení. Samozřejmě generál Ježík byl právě jedním z těch, kdo tyto projevy byl nucen přednést. V rámci toho procesu svědčila celá řada svědků, včetně K. Franka, dopisu Reinharda Heydricha Martinu Bormanovi. Slavný dopis Můj milý Bormane, kdy Reinhard Heydrich napadá protektorátní vládu a přímo výslovně píše, že Ježek byl
nejnebezpečnějším mužem tehdejší vlády. 28. ledna byl vynesen rozsudek. Josef Ježek samozřejmě byl uznán vinným podle dikce zákona. Ono nic jiného ani nezbývalo. V podstatě ale po prokázání, velmi věrohodném prokázání jeho odbojové činnosti, bylo opuštěn od jakéhokoliv potrestání a byl očištěn. Ježkovou jedinou vinou v podstatě byla právě ona účast ve vládě, vinou v uvozovkách, a samozřejmě oni dva z těch pěti, dva pronesené projevy. Rozsudek samozřejmě nabyl právní moci. V podstatě by se dalo říct, že Josef Ježek může mít klid. V letech 47 a 48, to bylo takové období vlastně po propuštění, řekněme, necelého roku klidu. Po propuštění Josef se věnoval rodině, stále udržoval styky s bývalými přáteli, zejména s doktorem Havelkou, s Antonínem Krumlem, bývalým policistou, k tomu se ještě dostaneme, a především s paní Marie Preningerovou. Paní Marie Preningerová, a k té se dostaneme, ať nepředbíhám. Scházela se i s manželi Hrabíkovými, což Martin Hrabík byl představitelem agrárního dorostu. Posléze tuším se stal dokonce předsedou agrární strany v exilu. Samozřejmě to všechno se mu nasčítalo. V roce 1948 Martin Hrabík emigroval, posléze emigrovala i jeho manželka, ale Martin Hrabík ještě těsně před svým odchodem, tady se omlouvám za překlep, oslovil Marie Preiningerovou, se kterou se znal už z období první republiky. Manžel Marie Preiningerové, pan vládní rada Preininger, už od roku 1932 pracoval na zpravodajském oddělení pražské policie a stíhal fašistické strany, včetně Radoly Gajdy. Dokonce svědčil v jednom z nejrozsáhlejších procesů předválečném s takzvaným Volkssportem, kde byl hlavním vyšetřovatelem a svědkem. Tomu samozřejmě účastníci, kteří byli po právu odsouzení, nezapomněli a v roce 1940, kdy už byl ve výsluhě, protože to bylo první, co německá zpráva udělala, že doktora Preiningera postavil mimo službu, při cestě na dovolenou právě k Hrabíkovům na Šumavu byl v Plzni na nádraží poznán s jedním z odsouzených, který už byl v uniformě Wehrmachtu v hodnosti poručíka, který jej udal gestapu. Gestapo, samozřejmě pan doktor Preininger se okamžitě vrátil do Prahy i s rodinou, gestapo jej zatklo, ale na intervenci Josefa Ježka byl propuštěn. Ovšem po druhém zatčení už to tak jednoduché nebylo, po druhém zatčení v podstatě skončil ve Fossenbirku, kde byl zavražděn. Generál Ježek z titulu své funkce ministra vnitra dokázal vymoct paní Preiningerové návštěvu koncentračního tábora ještě před popelněním doktora Preiningera, nebo respektive jeho ostatků. Ona uvádí, že ho poznala v podstatě jenom podle chrupu. On byl umlácen a dokonce se mu podařilo zajistit převoz jeho ostatků z popelněných sem do Prahy a důstojný pohřeb. To je jeden z mála odbojářů, kteří v podstatě mohli být pohřbeni doma. Generál Ježek dál držel ochranu ruku nad rodinou Preiningerových. Rodina Preiningerova ukrývala židovské zlato, židovské majetky, které potom pozůstalým po válce i vydala. Samozřejmě paní Preiningerová se dál zapojila do odboje, stejně tak jako řady dalších. Nastává období výměny prvních zpráv se Západem. Martin Hrabík oslovil paní Preiningerovou s tím, zda by mu posílala zprávy přes Adolfa Mudrocha, který byl naším přidělencem při OSN, a ona mu to samozřejmě přislíbila. Začaly docházet k výměně prvních zpráv. Samozřejmě Josef Ježek o tom věděl. Věděl o tom i Antonín Kruml, byly do toho zapojeny další osoby, které dneska nebudu zmiňovat, protože pak už by to byl monotematický večer. Nicméně v roce 1951 byla Marie Preiningerová zatčena. Ona ovšem byla poučena, protože přeci jenom Josef Ježek byl starý četník, a on jí říkal, což potvrzuje ve svých výpovědích, kdyby tě zatkli, nic nepřiznávej a slib jim spolupráci. To je jediný způsob, jak se dostaneš ven. Marie Preiningerová skutečně byla propuštěna, nic jí nebylo prokázáno a stala se spolupracovnicí státní bezpečnosti s krycí jménem Pavla. Ovšem, jak intenzivní byla její spolupráce, uvidíme dále. První, co udělala, tak samozřejmě celou svoji spolupráci oznámila právě Krumlovi a Josefu Ježkovi. No a přichází samozřejmě na scénu státní bezpečnost, která okamžitě Preiningerovou, Ježka a spol, včetně Krumla, začala sledovat.
a začala se rodit takzvaná zelená internacionála. Proč to bylo takto pojmenováno, to vůbec netuším, k tomu jsem se zatím vůbec nedostal, nicméně ve spisovém materiálu se tento název objevuje. A v podstatě hlavními aktéry té skupiny byla Maria Lakomá, Vilma Hejtmanová, Antonín Krml a Adolf Mudroch. To byl právě onen náš přidělenec a dopisovatel při OSN. Dalšími členy byl Jiří Pohorský, Zdeněk Těšínský a samozřejmě Josef Ježek. To byl základ skupiny. Preiningerová spolu s Lakomou přepisovali a s Hejtmanovou přepisovali zprávy, které jim dodávali všichni ostatní, včetně Josefa Ježka a Antonína Krumla. Byly to zprávy, do dneska nedokáže asi nikdo z nás hodnotit jejich skutečný strategický význam, ale byly to zprávy o stavu armády, o stavu Sboru národní bezpečnosti, o stavu letišť a tak dále a tak dále. Dokonce se člověk ani nedozví, z kterých zdrojů je získávali, protože v podstatě oni se dvakrát moc k tomu nedoznávali. Přichází první úder, 11. března 1954 byla zatčená Marie Preiningerová. Provádění politické a hospodářské špionáže ve prospěch západních imperialistických států. Byla vyslýchána, nikdo si asi nemůžeme dělat iluze o tom, jak ty výslechy vypadaly, velmi záhy, v podstatě přiznává úplně všechno a dochází k postupnému rozkrývání pravděpodobně toho, co státní bezpečnost věděla, protože ta skupina byla celá sledovaná. Tady vidíte část výpovědi, kde se v podstatě objevuje právě i ta ilegální skupina Zelená internacionála a kde hovoří o tom systému předávání zpráv, kdo kdy kam co nosil, kam telefonoval a tak dále a tak dále. Tohle je úryvek, který hovoří v podstatě o tom, že se stala spolupracovníkem státní bezpečnosti, ale po svém propuštění z vazby to okamžitě vyzradila. A samozřejmě tady vidíte návrh na vazbu, kdy je hovořeno o tom, že se ke všemu přiznává a že v podstatě podporovala zahraniční emigraci v tom boji proti našemu lidově demokratickému zřízení. Dalším zatčeným byl Antonín Kruml. Antonín Kruml byl od roku 1918 členem pražské policie. On nebyl jenom tím úplně obyčejným policistou, on byl samozřejmě stíhán i pro retribuční delikty. On byl označován za fašistu. On totiž právě z pokudu doktora Preiningera několik let byl členem Národní obce fašistické, ale jako policista. Když se dokonce dostal až do sekretariátu Radoly Gajdy a veškeré zprávy a všeho, co se odehrávalo ve fašistické obci, přenášel právě doktoru Preiningerovi. Ale byl velmi úzce napojen, stejně tak jako doktor Preininger, na agrárníky. A byl velmi úzce napojen i na Berana. V roce 1949 samozřejmě odchází od sboru. O tom, jaký byl asi nátury, Antonín Krml o tom svědčí mimo jiné to, že byl osobním ochráncem Eduarda Beneše a doktora Emila Háchy. No a v podstatě se zrodila po výsleších celá odbojová skupina, která do té doby nebyla jednolitou skupinou. Byly tam přidáni další obvinění. Tohle je rozhodnutí o sloučení spisů, v podstatě do toho, že se jedná o jednu skupinu, která bude postavena před soud jako jeden celek. Ta žaloba zněla naprosto jednoznačně. Obvinění vytvořili postupně od roku 51 špionážní síť, opatřili a do našemu státu nepřátelské ciziny předali celou řadu zpráv. Je to v podstatě povrchní. Žaloba dneska v takovémto znění by v podstatě u soudu v životě nemohla obstát, protože je vyloženě pouze povrchní bez jakýchkoliv konkrétních věcí. Ani jedna z těch zpráv nebyla v podstatě předložena. No, protože existovaly pouze venku, samozřejmě aktéři, kteří je posílali, si kopie nepořizovali. Tady vidíte některé z důkazů, které ale byly zajištěny při domovních prohlídkách. U Harryho Rusta byla zajištěna tato mapa nebo fotografie mapy s údajným vyznačením strategických objektů vojenského významu. No. Ta mapa byla velká, zhruba jako pohlednice. Tudy byste chtěli tehdejší technikou zvětšit, jak chcete, tak na tom uvidíte pouze rozmazané tečky. Tady vidíte jakousi šifru, kterou ale nikdy nikdo nerozšifroval. Dalšími důkazy, třeba získanými svědčícími o tom, že Josef Ježek byl
protistátní špion, tak byly například jeho vizitky, které dostával ještě v době, kdy byl ministr, ale i kdy byl zemským velitelem, anebo odznak národního souručenství. A samozřejmě vrcholným důkazem byla tato fotografie, tak to bylo předloženo vyšetřovateli, která dokazuje jeho kolaboraci, protože v jeho pracovně ministra vnitra visí portrét Adolfa Hitlera Emila Háchy. Velmi zajímavé potom bylo hlavní líčení. Tam se vytáhl jenom kousek, protože ono je to nesmírně zajímavé celé. Jak asi probíhal celý soud a hlavní líčení. Nevím, na co se zeptal soudce z lidu. To opravdu nevím, protože to tam není. Ale Ježík mu na to odpověděl, že myslím, že se chovám jako generál. Že moje šedina, moje 60. je dokladem toho, že nelžu. Já jsem nikdy do dělníku nestřílel, naopak jsem byl tvůrcem opatření pro lid. Nebyl jsem pro kapitál, byl jsem pro lid. To dokazuje ale třeba celé jeho působení v období první republiky, protože se snažil sem dostat například, já vím, že vám to bude připadat divně, jo, ale vodní děla na rozhání demonstrací, protože byl odpůrcem střílení do demonstrujících. Což se mu teda podařilo, to, že ty vodní děla nikdy nebyly použitý, v roce 1931 bylo přivezeno první, to je otázka druhá. Takže oni mu tam předhazovali i věci z období protektorátu. Dokonce se neštítili opět znova používat šuškandu, kdy se hovořilo o tom, že v roce 1917, protože to byl chorobný kariérista, tak svoji manželku zavraždil. To samozřejmě všechno byly nesmysly. Hlavní líčení byla v podstatě taková ta běžná klasická parodie na jakýkoliv soud v souvislosti s politickými procesy. Hlavní líčení proběhlo ve dnech 29. až 37. Předseda senátu byl major justice dr. Fleisar. Velmi zajímavé je, že celou věc projednával vojenské kolegium nejvyššího soudu, ale jako prvoinstanční. Já jsem se do dneška nedopídil žádného relevantního dokladu, který by například říkal, že trestné činy podle těchto paragrafů nebo sazby projednává jako prvoinstanční nejvyšší soud. Pokud projednává cokoliv nejvyšší soud jako prvoinstanční, a nemýlím-li se, tak tomu platilo i tehdy, tak to bylo výrazné a jednoznačné porušení ústavy, protože u nejvyššího soudu neexistuje právo na odvolání. Proces trval dva dny. 37. ve 13 hodin dostali obvinění, a bylo jich 11, závěrečné slovo. Ve 13.30 předseda senátu závěrečná slova ukončil a ukončil hlavní líčení. Takže měli každý zhruba ani ne 3 minuty na to vyjádřit se ke všem obviněním. Tady jsem si dal trošku matematiky. 18.30 byl vynesen rozsudek. Obsahoval 40 stran textu. To čtení trvalo 2,5 hodiny. Takže, jak to počítám, tak nejdřív se museli dohodnout na vyšších trestů a podobné věci, pak se museli schválit zápis, takže těch 40 stran textu a všeho, když teda budu hodně přehánět, tak trvalo napsat 2,5 hodiny. Jo. Takhle rychlou pisatelku bych opravdu chtěl vidět. To znamená, že tohle je opět jeden z důkazů toho, že se jednalo o předem připravené rozsudky. Ačkoliv je pravdou jedna věc, že byly požadovány i tresty smrti, které teda nebyly uděleny. Tady se podíváme na výši rozsudků u jednotlivých. Alois Smudroch, Josef Ježek, Marie Preiningerová a Antonín Kruml, kteří byli označeni za hlavní strůjce celé skupiny Zelené internacionály, byli odsouzeni na doživotí. Marie Vaková 25 let, Vilma Jukmanová 18, Harry Rust, který z nich byl nejmladší, byl to ročník tuším 1923, 23 let, jo, těch 5 minut, co mám víc, výborně, prostě. Jan Spálený 16, Zdeněk Těšínský 22 a Václav Jeříš 23 let. Tady vidíte v podstatě ono poučení, že proti rozsudku nejvyššího soudu není odvolání, podpis, razítko a podpis samozřejmě předsedy senátu. Jménem republiky Ježek byl hlavním dodavatelem velmi důležitých špionážních zpráv. Úkolem bylo rozvracet naše zřízení, získávat prostě ty obvyklé plky. Do čela této skupiny byly postaveni obvinění Josef Ježek, četnický generál a protektorátní ministr vnitra a Marie Preiningerová, pardon, ne voda, vdova, po vrchním policejním radovi předmíchovského režimu. Jakoby úplně zapomněli na to, že to byl bojovník proti fašismu, potom bojovník proti nacismu a v podstatě umučený v koncentračním táboře pro účast ve druhém odboji. On mimo jiné byl napojený na továrníka Valdese a pomohl celé řadě lidí v letech 39 a 40 do ciziny emigrovat. Pojďme se podívat jenom zběžně, jak ti akteři vypadali
před procesem a jak vypadaly po. Takže tohle to je, já jsem vybral jenom některé, Adolf Mudrok, Marie Preiningerová, myslím si, že to celkem svědčí o jejich prožicích, Antonín Krumel a generál Josef Ježek. Generál Josef Ježek byl samozřejmě umístěn ve věznici v Leopoldově. Nesmírně zajímavý zápis je zde, protože on dostal doživotí a už mu naplánovali ukončení trestu smrti úmrtím 7.7.79. Takže to je velmi zajímavý datum. No, samozřejmě 7.7.1979 nezemřel. V té době už teda opravdu v kriminále nebyl. Doživotní ztráta občanských práv, propadnutí veškerého majetku, perzekuce celé rodiny, stále sledování státní bezpečnosti, včetně sledování ve věznici. V roce 54 mu byl trest snížen na 25 let, jemu bylo přes 60. Od 19.10.56 dostal na 2 měsíce přerušení trestu. Pak se samozřejmě do výkonu opět vrátil. 16.10.1958 se oženil. Nicméně mu nebylo povoleno účastnit se svého vlastního sňatku a sňatek byl uzavřen v zastoupení. Zde je doklad podepsaný vedoucí odboru. Byl pod neustálým dohledem. Tohle je velmi unikátní věc o velmi precizní práci některých pracovníků státní bezpečnosti jejich agentů. Tady vidíme agenta Bohumila Sieberta, který 5.5.1957 podal zprávu o tom, že s Josefem Ježkem byl v nemocničím celé tady na Pankráci, kde ten Josef Ježek byl samozřejmě těžce nemocen. No a teď se podívejme, co o něm říkal. Teda kromě těch plků, on teda hovoří o tom Sieber, že Josef Ježek se mu svěřil. A on se mu svěřil ze spoustou věcí. Bylo to zajímavé, protože se na své vycházce v roce 56 přesvědčil o tom, že četníci vyhození ze služby, staří penzisté bedlivě vše pozorují a čekají. Jo. My i rodiny bývalé protektorátní vlády udržujeme mezi sebou styk. Vůbec netuším, jak by to udělali. No nicméně vím, že arcibiskup Benám je v internaci v klášteře v Říši a ti ještě jej podporují i nás. A teď vůbec perlička největší. V Rokytnici pod Lidských horách je druhý generál četnictva Šuster. Ten též nezahálí, ale neměli jsme se a tak dále, že jsem s ní stýkat, v podstatě čekal na povel k velikému povstání. No problém je v tom, že generál Josef Šuster zemřel v roce 54, že jo. Tak dumám, jak v roce 57 čekal na ten povel od generála Ježka z věznice v Leopoldově. V roce 1960 byl 9. května 1960 Josef Ježek z Leopoldova převezen do cely na Pankráci a následujícího dne byl na základě amnestie propuštěn. Tohle je jedna z mála dochovalých fotografií právě po. V roce 1965 se rodina pokusila i on o rehabilitaci a ta byla ovšem, už mám jenom 3 slajdy, myslím, odložena jako nedůvodná. Stejně tak v roce 68 nebyly přezkoumány ostatní procesy, ostatních spoluobvinění. No a v podstatě do samého konce Josef Ježek umírá v podstatě úplně v zapomnění v roce 1969. Ovšem ta rodina byla neustále pod dohledem státní bezpečnosti, tady vidíte poslední vstup 18.10.1984, prověrka. No a samotný závěr, který v podstatě je velmi hořký. Josef Ježek letos má výročí nejenom narození, má výročí úmrtí, má výročí svého odsouzení na doživotí. Vizionář a průkopní kriminalistiky a opravdu člověk, který se zasloužil i na mezinárodním poli očitní slovo policii. Účastník druhého odboje naprosto prokazatelný, účastník třetího odboje naprosto prokazatelný, nebyl dodnes nikdy oficiálně rehabilitován. Takže tolik jenom ve zkratce k Josefu Ježkovi. Tak a já se omlouvám, že jsem to takhle vychrlil, ale čas je neúprostný. Pokud máte dotazy, tak jsem připraven na ně možná i odpovědět. A pokud ne, tak se vrhneme na dalšího přednášejícího. Tak já si to mám zapřítání. Ano, vidím periferně, tuším. Mohu? No jistě. Já tam může věci. Jednak za nacistické okupace, tak tam posvědčí jednoznačného charakteru Ježka a Heidricha, další to věděli, protože věděli, že krejčí a další, když bude potřeba, tak je prostě zlomí, že jsou uhemní.
On nikdy to neměl. Jo, to zachránilo, že pak by šel národní soud s protektorátní vládou a tohle to celé by se nebude hrát. Nebudu zneužívat té situace agrárnické, když je to velice lachavé. Jo, souhlasím. Nicméně, musím si, že mě potěšilo ta zmínka o Martinu Hradníkovi, oni tam byli i další, dneska už zapomenutí, ale v té době relativně taková druhá, třetí garnitura agrárnická, perspektivní. Pokud jste říkal, že jste nikdy nenašel v těch materiálech, proč je to zvedná internacionál, já se domnívám, že to tam ani nenajdete. Já jsem přesvědčen o tom, že ani ty samotní, kteří to sestavovali, tak vůbec nevěděli, co to zvedná internacionál byla. Já jsem se tím kdysi zabýval, on to viděl i málo kdo za první republiky, upřímně řečeno, ale i málo kdo se těch agrární. Ty vás by se dali vyprodukovat, aby ten velký proces pražský, brněnský, zelenou internacionálu, tak tohle to je jakási dohra, včetně takových věcí, které mohli by známit. Dcera Martina Hradíka si vzala potom Josefa Šáma, a to jméno se tam taky objevilo. Takže oni tyhle ty vazby, které tam byly, se jim danou chvíli hodili, i když podle mého soudu se s tom vůbec nevyznali, neorientovali, ale byl to ten, to spojení s emigrací, byl to ten černý a další. Takže podle mě to tam nikde nenajdete, je to naprosto účelové, a co to je zelená internacionál, nevěděli ani oni sami. No, určitě ani tvůrci procesu a už úplně pochybuji o tom, že by někteří z těch aktérů v uvozovkách špionů vůbec něco takového někdy použili. Mě tam napadlo jediné spojení internacionál, to mezinárodnost a zelená agrárnice, že jo? To je jediné, co mě napadlo. Možná, že nebudu ani daleko od pravdy, že právě toto si takto vytvořili fabulátoři státní bezpečnosti. Tak, ještě někdo, než pozvu dalšího přednášejícího? Dobře, takže já děkuju a teď bych si dovolil pozvat pana doktora Kalouse s jeho tématem aktéři a oběti, vysocí představitelé bezpečnostních složek popravení v souvislosti s procesem s Rudolfem Slánským. Jen, dámy a pánové, budu se asi trošku vymykat tomu zamýšlenému záměru toho celého cyklu. Jednak proto, že si dovolím tvrdit, že o lidech, o kterých následně budu hovořit, by se snad dalo říci, že byli zapojeni do protinacistického odboje, ale rozhodně by se nedalo říci, že byli zapojeni do odboje protikomunistického. Naopak svojí aktivitou vytvářeli předpoklady pro to, aby protikomunistický odboj, pokud už by se rozvinul, nenabil takové síly, a aby ho eliminovali téměř okamžitě v zárodku. Konkrétně bych se rád zmínil o v podstatě dvou případech, které stojí za to v souvislosti se Slánským komentovat, a to je případ Karla Švába, přímo usouzeného z případu protistátního spikleneckého centra a následně potom případ Osvalda Závodského a jeho skupiny, respektive případ přímo Závodského, který jako jediný z toho procesu, který se odehrál v prosinci 1953, byl popraven. Co je možné říci o těchto dvou lidech? Především to, že oni sami vytvářeli předpoklady pro to, aby si zajistili ve Sboru národní bezpečnosti nebo prostřednictvím později ministerstva vnitra, ministerstva národní bezpečnosti, předpoklad pro pokračování slibné kariéry. Ta byla vázána na osobu Rudolfa Slánského od roku 1945 jednoznačně a bohužel tak, jak se zdálo, že bude ta kariéra stoupat, tak v momentě, kdy dojde k... Tak v momentě, kdy dojde k zásahu vůči Slánskému, respektive ještě před začením Slánského, v případě Švába na konci roku 1952 po realizaci případu Otto Schlinga, a ta spojitost se nabízí, protože to souviselo se sestrou Karla Švába, Marií Švrmovou, tak jeho moc upadá, až tedy následně je nejdřív odeslán na takzvaně zdravotní dovolenou a posléze během ní se na ministerstvo již nikdy nevrátí,
a je následně zatčen. To, co mají ti příslušníci strany, komunistické strany společné, je samozřejmě situace, ve které se v roce 1945 ocitají oba, téměř současně, protože oba, jak Švab, tak Závodský, jsou členy evidenčního odboru komunistické strany Československa. Švab je postaven do čela tohoto odboru, Závodský je v podstatě jeho zástupcem. Ještě než se tak stane, tak samozřejmě je tady jistá okupační zkušenost, je tady zkušenost období první republiky. Oba, ale není to typický obrázek lidí, kteří se posléze po roce 1945 díky komunistické straně dostávají do aparátu bezpečnosti nebo do aparátu ministerstva vnitra, jsou v podstatě ideální původu z hlediska komunistické strany, mají tedy pocházet z dělnického prostředí, ale jak říkám, tam není možné úplně stratifikovat, že lidé tohoto typu obsazují ty pozice v aparátu stoprocentně. Vůbec to nesvědí o lidech, kteří budují rozvědku v tomto období, vůbec to nesvědí o lidech, kteří třeba budují jednotlivé sektory nebo odbory na ministerstvu vnitra, a určitě se nedá říci, že by to byli lidé intelektuálně méně schopní. Naopak jsou to lidé, kteří ve 20. 30. letech prokázali věrnost komunistické straně, ovšem už tady z hlediska toho dalšího zapojení do vyšetřování na začátku 50. let vznikají jisté problémy, ať už tím, že třeba dlouhodobě se nedokázali rozhodnout pro sociální demokracii nebo pro komunistickou stranu a je jim to následně předhazováno, respektive se samozřejmě objevují problémy kolem 5. sjezdu komunistické strany související s nástupem nového Gottwaldova vedení do čela komunistické strany, a potom jsou tady různé úchylky, které se samozřejmě ve 30. letech řeší a které ponejvíce rezonují jako tzv. Trotskistické záležitosti, které se zase objevují v době, kdy se dotyční dostanou do toho soukolí, které je začíná mlít. Pokud je o Švába a Závodského, tam v případě druhé světové války zase ta zkušenost je odlišná. Zatímco Oswald Závodský je ve 30. letech zapojen do bojů v občanské válce ve Španělsku a následně se zapojí do protinacistického odboje ve Francii, je zatčen a uvězněn v Mauthausenu, a následně tedy po roce 45 se vrací do Prahy přes Paříž, tak Šváb je zatčen na území protektorátu a následně po celou dobu války vězněn v Sachsenhausenu. U Závodského je problém, který se objevuje v interbrigádách, kdy se objeví jistá záležitost, kdy ta jednotka po 9 měsících bojů se vzepře dalším příkazům se trvat na bojišti a celá věc je řešena následně stranicky jako trockistický atak. U Švába se objeví na začátku 50. let, ale vlastně hned po válce. Je prověřována jeho minulost uvnitř Sachsenhausenu, protože se objevuje v některých svědectvích náznak, že byl jakýmsi přisluhovačem těch táborových věznitelů. I když se to nepotvrdí, tak opět se to rozvíjí v momentě, kdy dotyční jsou zatčeni. Po roce 45 ta kariéra nabývá určité dynamiky v tom smyslu, že to evidenční oddělení komunistické strany buduje Šváb jako jakousi vlastní centrálu, zpravodajskou nadřazenou centrálu, jak ministerstvu obrany, tak ministerstvu vnitra, tak z bezpečnostních složek. A i když na začátku toho oddělení v rámci KSČ má snad pouhých 9 zaměstnanců, tak posléze ten vliv, který získává uvnitř komunistické strany, je mimořádný.
Právě ve Švábových rukou se koncentrují informace o tom, co se děje jak v těch nekomunistických stranách, protože to je logické, že právě tam komunisté cílí svůj zájem, tak posléze to, co se odehrává uvnitř samotné komunistické strany, a to ještě před únorem 1948. Samozřejmě se zde také objevuje jistý zájem získat prioritu v tom boji jednotlivých částí, ať už ministerstva obrany nebo ministerstva vnitra, o zpravodajskou jedničku v tehdy budovaném aparátu bezpečnosti. A Šváb absolvuje celou řadu konfliktních situací, ať už s Rajcinem, nebo posléze s lidmi, jako je Štěpán Plaček, nebo někteří další. Ty boje, ty půtky mají různou intenzitu, různou povahu, je do toho zapojen samozřejmě ministr vnitra Nosek, je do toho zapojen Slánský, který vlastně je takovým hlavním koordinátorem bezpečnostní politiky, a v podstatě se nedá říci, že by se tady objevil jasný vítěz těch soubojů, ale co se dá říci, je, že Švábova pozice tohle hlediska v období let 45 a 48 soustavně posiluje, a na konci roku 48 je to člověk, který má velmi výrazné nástroje v rukou, které umožní v podstatě vytvořit si pozici pro další své působení na ministerstvu vnitra, posléze na národní bezpečnosti. Pokud jde o Závodského, tak stoupá-li hvězda Švába, stoupá rovněž Závodský. Závodský i Šváb, jako jeho představený, se hned krátce po únoru 1948 samozřejmě zaměří na ty aktivity, které mají podpírat odpor proti nově nastolenému režimu. Šváb už v průběhu roku 1949 hovoří o tom, že je potřeba vytvořit jakousi speciální skupinu uvnitř komunistické strany, která by dohlížela nad chování některých stranických funkcionářů. Argumentuje zkušeností Rajkova případu v Budapešti, jede se tam osobně podívat, hovoří také s tamními sovětskými představiteli, zejména s generálem Bělkinem, a následně vlastně referuje v Praze o nutnosti takový sektor, takové oddělení v rámci státní bezpečnosti zřídit. Skromně samozřejmě předpokládá, že bude postaven do jeho čela. Následně se to skutečně i realizuje. Poměry, které Šváb mezitím zanáší do systému práce státní bezpečnosti, jsou ty samé poměry, které posléze má možnost vyzkoušet sám sobě v průběhu svého vyšetřování na začátku 50. let. Karel Kapán Švábovi říká, že to byl skutečný fanatik, který neznal meze. Podobně i Prokop Tomek, ten ho nazývá Slánského mužem na špinavou práci. V zásadě se dá říci, že Šváb stojí u toho rozjezdu politických procesů po únoru 1948 a je také při zavádění toho klasického fyzického násilí, tak jak jsme to slyšeli v případě předchozího příspěvku, ale to, co je v podstatě i obecně známo. Abych to podtrhl, tak ocituji svědectví překladatele, jednoho z tlumočníků sovětských poradců, Petra Bechyněho, který o zapojení Švába do toho systému práce státní bezpečnosti v roce 1956 na výzvu ministra Baráka uvedl, cituji. Na druhé straně podle jejich rady byla zavedena Švábovým rozkazem v rozjezdu pracovní doba od 8 do 16 a od 20 do 24 hodin. Zřejmě to mělo být trvalé. Pamatuji si totiž, že v této souvislosti upozorňovali Doubka, že se budou vyšetřovací pracovníci rychle opotřebovávat. Z tohoto opatření současně vyplývaly systematické dlouhodobé unavující výslechy, které byly určitou formou fyzického nátlaku a udržely se velmi dlouho ve velkém měřítku až do procesu se Slánským. Tato pracovní doba byla zavedena podle toho, co se tenkrát uplatňovalo v sovětské bezpečnosti i jiných úřadech, a bylo odstraněno teprve v září 1953. Než se tak stalo, tak
Švábova hvězda stoupala. Stejně tak hvězda Svatá Závodského, který se v podstatě po odchodu Jindřicha Veselého z postu velitele státní bezpečnosti v roce 1950 stal velitelem místo něj. Šváb byl jmenován náměstkem ministra národní bezpečnosti. Nicméně, jak už jsem říkal, v prosinci 1950 byl poslán dovolenou a jeho zatčení proběhlo tak jako zatčení některých dalších představitelů v bezpečnosti a ve stranickém aparátu v lednu a konkrétně u Švába v únoru 1951. Následně proběhne to ta klasická tortura, kterou tedy, myslím, dneska známe a které tedy je poměrně hodně svědectví k dispozici. Faktem je, a to neříkám jako nějakou zajímavost nebo výtku, Závodský i Šváb se tomuhle násilí podvolí relativně rychle, začnou vypovídat tak, jak je požadováno a vlastně se připravují na ty vlastní výpovědi před soudem. Náš Šváb vypovídá v šestý den procesu se Slánským a samozřejmě přiznává to, jednak to, že přijímal příkazy přímo od Slánského a dále hovoří velice obecné rovině o tom, že vlastně sabotoval odhalení některých konkrétních pachatelů ve stranickém aparátu, mluvího Šlingovi a nekonkrétně o některých dalších. Nicméně je zřejmé, že ta obžaloba, tak jak je postavena, je obžalobou, která samozřejmě vychází z jakýchsi kritérií, které by dány přípravou toho skupinového procesu, a které tedy vedle bezpečnostní agendy zahrnovaly i agendu stranickou, agendu ekonomickou a v těch dalších oblastech tehdejšího života měla každá ta oblast svého zástupce přímo přítomného v protistátním spikrenském centru. Jak mělo vypadat sabotování výstavby bezpečnostních sborů, těžko říci, protože vlastně až do toho období, než byli zatčeni, tak Šváb i ostatní požívali poměrně velké důvěry a velké podpory stranického aparátu. Takže z toho, co se nyní stalo trestným činem v představě tehdejšího soudu, vlastně vyplývalo, že do té doby, než se tak stalo, se to předtím hodnotilo jako vyložené pozitivum. Šváb sám byl tedy zlomen před vynesením trestu v závěrečném slovu před soudem prohlásil, ocituji, podle té někde brožurky, která vyšla hned po procesu se Slánským, ale upozorňuje na to, že neodpovídá zcela tomu, co dotyční před soudem vypovídali, že docházelo tam k jistým úpravám. Podle této brožury Šváb prohlásil, uvědomí velikosti svých zločinů, kterých jsem se dopustil svou nepřátelskou činností v rámci protistátního spiknutí na dělnické třídě a komunistické straně, jsem učinil pravdivé doznání. Nemám, co bych uvedl na svou omluvu. Prosím proto státní soud, aby co nejpřísněji a nejtvrději posuzoval a odsoudil mou zradu. 27. listopadu při vynesení rozsudku byl za velezradu Šváb odsouzen k trestu smrti a popraven 3. prosince 1952. Jeho poslední pronesená slova byla, ať žije Sovětský svaz, ať žije komunistická strana Československa. Tím by jeho případ nebo jeho příběh v podstatě mohl končit a končí, protože v rámci stranických rehabilitačních komisí se případem Slánského a včetně samozřejmě případu Karla Švába zabývali všechny tři komise těmi souvislostmi, při nichž tady ta konstrukce vznikala a Šváb se tak dočkal v roce 63 občanské rehabilitace. U Osvalda Závodského je to trošku složitější. Jednak skutečnost, že rodina vůbec nedostávala jakoukoliv informaci o tom, co se se Závodským děje, je, myslím, společná pro všechny ty případy nejenom z rangu státní nebo obviněných příslušníků státní bezpečnosti. Nicméně rodina nevěděla ani o tom, že soud proběhl a nevěděla ani o tom, že byl
závodsky odsouzen, aby se následně žádala milost jak z roviny samotného obviněného, pro kterého to udělal jeho právní zástupce, jeho obhájce, tak i z rodiny odešly žádosti, tak žádosti v podstatě byly velice zvláštním způsobem vyřízeny a to tak, že v podstatě prezident republiky Zápotocký nepostoupil na ústřední výbor, kam obvykle v těchto případech, v těch redených trestech takto významných procesů putovali, takže vůbec se nebyly na nejvyšší stranické úrovni projednány, tím myslím tedy předsednictvo ústředního výboru. A pokud je o takovéto správní řízení, tak sice odešli na ministerstvo vnitra, kde ovšem ministr vnitra Barák celou záležitost 5 týdnů zablokoval s tím, že spis vrátil na prezidentské kanceláře s tím, že bude následně vyřízeno osobně, čemuž už posléze nikdy nedošlo. V ranních hodinách 19. března 1954 byl bývalý velitel státní bezpečnosti Jaroslav Závodský popraven. Rodina opět nebyla informována a vlastně to zjistila úplnou náhodou v momentě, kdy jeho manželka v prosinci 1954 zkusmo poslala do věznice peníze. Ty se vrátily jako nedoručitelné a v podstatě následně se rozběhlo takové šetření, interní šetření, kde je vlastně tělo Schvada Závodského. Ten byl mezitím pohřben v hromadném hrobě v Praze Jablicích a teprve tedy na žádost rodiny o několik let později vyzvednut a důstojně pohřben v Praze Strašnicích. U Závodského, jestliže u Švába došlo poměrně takovému, řekněme, zajímavému, ale standardnímu řešení té kauzy ve stranických komisích. U Závodského případu Kolderova komise v letech 62-63, když ten případ prošetřila, konstatovala, cituji, Oswald Závodský byl skromný, straně oddaný a v porovnání s tehdejšími vedoucími funkcionáři v bezpečnosti byl nejserióznějším pracovníkem na úseku státní bezpečnosti. Život mu samozřejmě vrátit nešlo, ale v roce 1963 byl jak právně, tak i stranicky rehabilitován. Jak jsem ovšem uvedl, není možné uplatnit úplně to prisma obětí komunistického režimu na tyto představitele. To by bylo, myslím, velmi zjevné nedorozumění toho, jak se na tyto osobnosti dívat, jak je posuzovat, jak je hodnotit. Byli to lidé, kteří samozřejmě byli zapojeni do toho období výstavby nového bezpečnostního aparátu po roce 45 a kteří nesli také plnou osobní, ale také politickou odpovědnost za perzekuce, ke kterým docházelo po únoru 1948, včetně tedy pronásledování církví, pronásledování jiných představitelů jiných nekomunistických politických stran a samozřejmě dalších aspektů toho života, které v té době se běžně uvádějí. Tolik asi jako komentář spíše takového, řekněme, glosátorského pojetí, protože předpokládám, že ty události a tu materii znáte z hlediska zpracování, ať už prostřednictvím prací Karla Kaplana nebo třeba Karla Bartoška a dalších autorů. Takže jenom tolik a případně bych reagoval na vaše dotazy. Děkuji vám za pozornost. Odsouzení od mezi 13 do 20 let těžkého žaláře za obligátní trestné činy, vyzvědectví, zrada a sdružování proti státu. Jak dopadli příslušníci Sboru národní bezpečnosti Chalupa a Hanzlík, si tady můžete přečíst. Josef Chalupa byl tedy po více než 2 měsících propuštěn pro nedostatek důkazů, stejně jako Hanzlík. Nebyla mu prokázána spolupráce se CIC, Alex nebyl zatčen,
měl dobrý kádrový profil, pocházel z dělnické rodiny, otec byl lesním dělníkem, Josef Chalupa byl nejstarší z 5 dětí. Od konce války a do svého začení v prosinci 1948 pohyboval stále mezi příslušníky Sboru národní bezpečnosti. Navíc po únoru 1948 vstoupil do KSČ, při výsleších vše popřel a u státního soudu odvolal Pácel, jak můžete vidět, své tvrzení. Nemluvě o tom, že bylo běžné, že příslušníci Sboru národní bezpečnosti v Broumově dávali na vědomí informace finanční stráži v Broumově. Po propuštění se však nesměl vrátit k útvaru v Broumově, byl dán na dovolenou s čekaným a určenou místo pobytu v rodném Těšínově, kde bydlel u rodičů. To neprokázané obvinění mělo pro něj dva důsledky. Za prvé nedostával plat a nemohl sehnat práci, vypomáhal u známých rolníků a sedláků v obci a byl vyloučen z KSČ. Rozhodl se tedy, že odejde do zahraničí, nejdříve do Německa a pak někam dále. 18. dubna 1949 odešel z rodné obce, jel vlakem přes Plzeň do Pané, kde vystoupil a pokračoval pěšky přes obec Zadních Chodov ke státní hranici, kterou bez potíží sám přešel, protože ji dobře znal z doby svého působení v útvaru Sboru národní bezpečnosti. Na německé straně v Malinku to mělo tradiční scénář, na stanici prohlídka Výslech, kdy zjistili, že sloužil u Sboru národní bezpečnosti, tak z nedalekého Tršenreutu zavolali zástupce CIC a klasický kolotoč otázek, proč byl začen, jak dopadla kanovalská skupina, proč byl propuštěn poměry u Sboru národní bezpečnosti a tak dále. Setkává se v táboře uprchlickém s Alexem, pak se dostává do uprchlického tábora v Lechfeldu. Podobně s Trnkou, bývalý majitel závodu ve Vrchlabí zvažuje odchod do Francie. Jako mnozí jiní je neutěšenými poměry v uprchlickém táboře zklamán, potkává i několik příslušníků Sboru národní bezpečnosti a po více než měsíci se rozhodne spolupracovat se CIC, která vlastně působí, jak víme, už od toho léta 1948 v té americké okupační zóně v Německu. Ta jeho motivace je spíše, bych řekl, soukromá, ušetřil nějaké marky za několik československé koruny a chtěl je poslat rodičům. Tady musím říct, že na rodiče a sourozence se mohl vždy plně spolehnout a taky se o rodiče vždycky staral. A měl obavu, že když po někom ty peníze pošle, že by je nemuseli být doručeny a že stále více se tedy v něj sílila myšlenka, že je doručí sám a přitom se podívá domů. Obával se více toho, že by mohl být zadržen na německé straně hranice, na české straně si věřil. Zmínil se o tom před spolupracovníkem CIC, který mu zprostředkoval kontakt se svým šéfem. Ten mu nabídl, že mu umožní dostat se do Československa a také mu nabídl spolupráci, s níž Chalupa souhlasil. Co měl konkrétně za úkol? Obstarat bianko policejní přihlášky a odhlášky, přinést popisu nějaké tajné rozkazy a fonogramy, včetně fonogramů, v nich se jednalo o útěku štábních strážmistrů SNB Štětky a Korby. Přinést měl dále poslední dva jistníky od ministerstva vnitra, zjistit přibližný seznam útvarů nebo stanic SNB z jejich vyslupací a kuráků, kteří jsou nyní v pohraničí a jejich místo ubytování, případně zjistit na okresním národním výboře v Plané, kde měl známou, co znamenají a jak se píší nová čísla do občanských legitimací. Opatřeně také zprávu o útěku vojáků v prostoru Broumov, kde došlo ke střelbě, pátranku na auto Trnky, kde by měli údajně odjet dva vyšší československý důstojníci letectva. Zjistit, kteří lidé z Československa chodí do Německa jako agenti státní bezpečnosti, nebo kteří chodí velmi často přes hranice a jsou podezřelí z této spolupráce. Byly to tedy úkoly, které směřovaly k jeho bývalému útvaru v Broumově. Kontaktní osobou byl strážmistr Josef Jindra, jenž byl o 6 let starší a kterého znal. Zbraň odmítl, přes hranice přecházel neozbrojen. Ze strany CIC mu bylo slíbeno, že po splnění úkolu dostane povolení k odjezdu do Anglie. Státní hranici přešel večer 16. června 1949. Nemohl tušit, že je poprvé a naposled. A tady vidíte soupis věcí, který v něm byl později nalezen. Chalupa měl u sebe občanskou legitimaci a pracovní knížku na jméno František Čech z Českých Budějovic, nějaké dopisy a finanční obnos na výdaje, domový knižní bestseller Anna Proletářka od Ivana Ulbrachta, podle něho se tehdy připravoval film,
A když si všimnete položky dole, tak je tam napsáno v bytě Broma jeden sešit. Jednalo se o sešit, který chtěla jeho manželka při zatýkání marně schovat, protože v něm ukrývala výňatek z proslovu Edvarda Beneše. Takže manželka netušila, že má doma v podstatě agenta, ale měla strach, že má výňatek z projevu Edvarda Beneše. Tím se dostávám k tomu, že při přechodu hranice ukrýval chalupa u Jaroslava Broma v obci Zadní Chodov. Dotyčný byl řezník a hostinský, majitel menší hospodářské usedlosti. Ten mu také pomohl kontaktovat strážmistra Sboru národní bezpečnosti Jindru, což se podařilo. Jindra za chalupou zašel, ale také vše okamžitě hlásil. Během týdne se setkali v Bromově bytě několikrát, ale ani chalupa, ani Brom nemohli tušit, že následně je vše hlášeno státní bezpečnosti. Chalupa s Jindrou se nakonec domluvili, že se setkají ze 24. na 25. června o půlnoci na polní cestě z Bromova do Svatého kříže u mostu přes potok a společně půjdou na hranice. Jindra měl za úkol zjistit, s kým chalupa konkrétně spolupracuje, a státní bezpečnost se chtěla pokusit vylákat jeho spolupracovníka na hranicích, aby přešel na československé území a pak jej zatknout. Samotný chalupa měl být zajištěn bez vědomí Broma. Tento plán nedopadl, protože chalupa se o půlnoci nedostavil a státní bezpečnost obavy, že se jí ztratil ve tmě, to šlo ověřit do bytu Broma, kde ho ještě zastihl a na místě ho zatkla. Začetl také tedy Jaroslav Brom, na jeho hospodářství byla uvolena národní správa. Na rozdíl od chalupy byl po několika týdnech propuštěn a trestní řízení proti němu bylo vedeno na svobodě. V obci Zadní Chodov se těšil dobré pověsti, obec se mimochodem okamžitě rozdělila na tři tábory. Jeden stál za Bromem a podporoval jeho snahu, aby byla zrušena národní správa. Druhý se stavil proti a největší vyčkával, jak to dopadne. Brom byl totiž jako místní vlivná osoba předsedou organizace KSČ. Propuštění se vysvětlovalo tím, že to buď uplatil, nebo za to mohou jeho různé kontakty. Nakonec to Bromovi nebylo nic platné, za to, že v vozovkách věděl a nepověděl, byl odsouzen 13 letům těžkého žaláře, což byla tragédie pro rodinu, protože měl tři malé děti. Vidíme tady, že chalupa byl začen 25. června 1949, spíš nevidíme, krátce po půlnoci v bytě Broma. Sám byl chalupa byl přesvědčen o tom, že udělal chybu, že byl neopatrný a že dlouho zůstával na jednom místě. Samotné začení si vysvětloval tím, že patrně strážmistr Jindra o něm řekl manželce a tak došlo k jeho prozrazení. Nikdy se patrně nedozvěděl, že zatím byl jeho kolega, strážmistr Josef Jindra. Chalupa věděl, co bude následovat, už měl osobní zkušenost, státní bezpečnost měla zase už svou pověst, takže mimochodem na otázku, jakou má pověst pod národní bezpečnosti v zahraničí, odpověděl při výslechu, cituji, v zahraničí prohlašují o Sboru národní bezpečnosti, že jsou to lumpové, že neslouží celku, nýbrž jen straně, konec citátu. Při výsleších si počínal nadále obezřetně, zapíral, snažil se, aby na jeho začení nedoplatili jiní, včetně Broma a další. Potíž byla v tom, že státní bezpečnost mezi tím zatkla i agenta Alexe, tedy 22-letého Alexandra Procházku, rodáka z Pavlova na Pelřimovsku, jenž po válce byl v Karlových Varech a případ Vozucha kompletovala. Na rozdíl od prvního začení se už pohlíželo na chalupu jinak, cituji, třeba že se jedná o muže pocházejícího z proletářské rodiny, je jasné, že chalupa je střídním nepřítelem. Jmenovaný je velmi chytrý a lstivý a doznání ho bylo mě dosaženo až konfrontací se zadrženým agentem CIC. Konec citátu. Navíc zde byla i hlášení a výpovědi strážmistra Josefa Jindry, o níž chalupa nevěděl, a protože mu důvěřoval, tak během toho týdne u Broma, kde se několikrát setkali, mu mnohé prozradil. Například, že zprávy pro zahraničí nosil už na podzim 1948, nejen v uniformě Sboru národní bezpečnosti, ale i tehdy, když měl volno, a to při předstíraných vycházkách v civilu do lesa, nebo že při prvním začení měl u sebe dva dopisy, které stačil sníst při eskortě. A další
záležitosti. Státní bezpečnost nasadila ještě pro jistotu na chalupu do cely svého spolupracovníka. Ten mimo jiné hlásil, že jako poslední záchranu spoléhá na nějakou intervenci a toho svého strýce, advokáta u státního soudu v Praze, což ovšem byla mýlka. Jeho strýc Jaroslav Zídek byl sice advokát, ale neměl právo zastupovat obviněné u státního soudu. Takže je jasné, že tentokrát už Josef Chalupa nevyvázne. Státní soud se konal 3. října 1949 v Praze, Chalupa byl souzen sám, bylo to rychlé předvíčení. Předseda senátu Otakar Matoušek ho odsoudil za zločin zběhnutí, vyzvědectví a velezrady, jednak propuštění z hodnosti a vyloučení ze Sboru národní bezpečnosti a především k trestu smrti provaze. Vidíte, že ten rozsudek má pouhé 2 stránky. Mnozí z vás viděli nebo četli nedávnou práci kolegu nebo znáte archivní spisy, tak víte, že mezi opravenými příslušníky Sboru národní bezpečnosti jméno Josefa Chalupy nefiguruje. Chalupa podal odvolání k nejvyššímu soudu, k němž mimo jiné uváděl, že byl pouhým strážmistrem u menšího útvaru a že je tedy notoricky známo, že nemůže jít o skutečně závažná tajemství a že už delší čas nesloužil, takže nemohl znát ani státní, ani vojenské tajemství. Nejvyšší soud to zamítl s tím, že je naopak notoricky známo, že každý občan státu, tím spíše člen SNB a přitom příslušník pohraniční posádky a účastník velezrádného procesu, zná řadu věcí, které mají zůstat utajeny před cizí mocí. Odvolání pro výrok o vině nebylo uznáno v žádném směru jako opodstatněné. V případě výroku o trestu se mimo jiné Chalupa hájil tím, že byl po státním soudu z února 1949 fakticky propuštěn ze Sboru národní bezpečnosti a nedostával plat a proto se už nepokládal za člena tohoto sboru, což bylo zametnuto s tím, že i podání na dovolenou s čekaným dobře viděl, že zůstává příslušníkem vázaným služebními povinnosti až do konečného upravení svého služebního poměru. S ortelem trestu smrti žil Josef Chalupa půl roku, dlouhého půl roku. Rozsudkem nejvyššího soudu v Praze mu byl tento trest změněn 25. dubna 1950 na doživotní těžký žalář. Zapůsobilo nakonec přiznání viny a dosavadní bezúhodnost. Trest nastoupil hned téhož dne v poledne, jak je vidět ze zprávy pro krajské velitelství státní bezpečnosti v Karlových Varech, onou zlověstnou větičkou. Úplně dole, trest končí smrtí. Josef Chalupa však své věznitele hluboce zklamal, a protože každý příběh neskončí americkým happy endem, tak i tento. Josef Chalupa je ten muž vlevo s bílou čapkou, uprchl v lednu 1952 z Leopoldova a žil dlouhá léta ve Spojených státech. Dámy a pánové, děkuji za pozornost. Tak já děkuji a máte dotazy? Na mě ty připomínky. Bylo to vyčerpávající, tak pokud vás ještě potom další napadnou, tak samozřejmě pan doktor ještě bude určitě k dispozici. Tak. Já děkuji a já si dovolím pozvat Libora Svobodu s jeho akcí Házlov, příběh převaděčské skupiny příslušníků Sboru národní bezpečnosti. Máš k tomu něco, nebo to budeš číst? Jo. Tak děláme hezčí pozadí. Takže dobrý den, já vlastně budu pokračovat tím směrem, který tady naznačil můj předřečník, čili i já se budu zabývat osudy řadových příslušníků Sboru národní bezpečnosti. A vlastně chronologicky časově se budu pohybovat v roce 1948-1949, což je taková
aspoň co můžu říct a co znám trošku ty materiály, taková ta éra těch skupin příslušníků Sboru národní bezpečnosti, kteří byli aktivní ve službě, sloužili na hranicích a podíleli se na převádění. Já jsem si vybral ty události v Házlově, protože jsou velice zajímavý, je to velice zajímavý případ. On v roce 1949 se stal, tak vzbudil velkou pozornost nadřízených orgánů. A k tomu se potom ještě dostaneme v samém závěru, ani ne snad tak kvůli tomu přímo tomu převádění, když to přirozeně bylo velmi zajímavý, ale spíše události, které se zběhly kolem zatčení, kdy došlo k takovému souběhu z pohledu velitelství národní bezpečnosti, došlo k takovému neštěstí a navzájem se postříleli zásahová jednotka z části příslušníků oddělení Házlov, že došlo k velkému omylu. Je to zajímavé tím, že tedy oběťmi politického procesu nebo na tom převádění lidí za hranice se podílela velká část příslušníků pohraniční stanice Házlov. A taky to, že ten příběh inspiroval později za Petra Rudolfa Kalčíka a jeho knihu V ruce samopal a především tedy režiséra Soukupa, který v roce 1979 natočil film Drsná planina, který se přímo inspiruje těmito událostmi, konkrétně tady ta jedna část, přirozeně o tom veliteli stanice, který za pomoci svojí milenky, která tam figuruje, se podílí na převádění lidí. Ta skutečně vystupuje, byla to Božena Kovářová Proserová, byla to manželka Jaroslava Prosera, vedoucího ústřední státní bezpečnosti a poúnorového emigranta do západní zóny Německa. Mimochodem, ten příběh je potom, bych se dostal příliš daleko. Otázka tady je, nakolik tedy byl v letech 48-49 příběh skupiny příslušníků Sboru národní bezpečnosti, kteří se podíleli na převádění ojedinělí. Tady můžeme říci, že nebyl. Těch příslušníků bylo velice mnoho. Ty čistky samozřejmě, které přišly v roce 48, tak notně poznamenaly podobu sboru, nicméně samozřejmě ten systém se úplně všech příslušníků zbavit nemohl. Takže v té první fázi tady jako propouštění došlo, ale velká část lidí, kteří vůči tomu režimu nezaujímali, stali jsme nějaký sympatii, tak stále ještě ve sboru zůstával. Takže těch příslušníků, kteří místo toho, aby hlídali hranice, tak se tři podíleli na převádění, bylo mnohem víc. Tady asi velmi známý případ je Josefa Hasila, což je ten dneska velice populární postava, vyšel o něm nedávno román nazvaný Král Šumavy, který byl v říjnu 1949 zatčen za to, že převáděl lidi na tu stranu hranice. Já bych tady jenom uvedl, že zrovna té aktivity Josefa Hasila v říjnu 1948, omlouvám se, nevznívají příliš sympaticky. Hasil tam vůbec nevypadal sympaticky v této první fázi své kariéry a byl to čistě velký biznis finanční, aspoň z mého pohledu. Možná to zní příliš tvrdě a i okolnosti jeho zatčení, kdy byl zatčen německou pohraniční policií, se kterou se popral, nevyznívají příliš pozitivně. Z těch dalších lidí, no, převaděčů v uniformách nebo bývalých policistů, bych chtěl zmínit ještě skupinu kolem vynikajícího kriminalisty Josefa Rakače z Prakatic, která v létě 1948 převáděla celou řadu lidí přes hranice do americké okupační zóny Německa, ale z těch dalších potom Josefa Rukického z Prachatic, Jana Hoška, což byl poručík SNB, Vladimíra Palmu, Josefa Ludvíka, všichni byli popraveni. A byly i celé skupiny, vlastně takovou asi nejvýraznější skupinou, která byla rozbita v květnu 1949, čili stejně jako v případě Házlova, tak byla skupina, která v pohraničním útvaru Pučina. Tam bylo zapojeno daleko víc příslušníků ještě než v Házlově, takřka celé okresní velitelství národní bezpečnosti. A byl tam tady vytvořen velký kanál, který procházelo na druhou stranu hranice třeba Bratři Šedové, nebo vracel se tudy Milan Čeda, který byl napojen na skupinu v Brně, nedávno zesnulého básníka Rekla. Čili
ta vůči na tomto směru byla daleko významnější. Vrátíme se ale do Házlova. Co se vlastně tehdy v Házlově stalo? Takovou hlavní figurou na těch příslušníků bylo cca 10, kteří se na tom podíleli a byli potom těch skupin bylo ještě mnohem víc. Nicméně, když se budeme držet té skupiny, tak hlavní postavou byl Jaroslav Šícha. Narodil se 7. dubna 1909 v Puštěhradě, tady u Kladna, čili pocházel ze středních Čech. Od roku 1935 byl četník. Sloužil na různých místech i po dobu okupace. V Házlově sloužil od roku 1946. Další postavou byl štábní strážmistr Martin Schleiss, který se narodil 10. listopadu 1913. Schleiss podobně jako jeho kolega Šícha sloužil účetnictva od roku 1938, sloužil i za protektorátu. Schleiss byl trošku dobrodruh, měl velké problémy se ženami. On potom, je to jak v tom jeho personálním spise, tak potom i v těch materiálech výslechových, kdy se přiznává k tomu, že v letech 1947 třeba zatkli sukněnku, tam jmenuje, Ludvíkovou, která pašovala, že jí byl krátký zatkli, tak on se s ní, on to tam doslova píše, zblížil a ona opak vozila krajky z Německa, ale přitom Schleiss byl ženatý, ale manželka byla jinde, navštěvoval jednou týdně. Ti poměry se ženami, které byly velice blízko převádění přicházení státních hranic, tak Schleisse vedli až do 1948. Každopádně Schleiss byl 1. května 1948 propuštěn od sboru. Takže ta jeho kariéra končí, ale on potom jako jakýsi přívidělek čas od času ještě někoho prováděl solo, jo, podotýkám lidi a tím si vlastně přivydělal. Další postavou byl nadporučík Sboru národní bezpečnosti Alois Nosek, který se narodil 15. dubna 1914. Ten na rozdíl od svých dvou kolegů, nebo původně četník, ale byl to policista, o bývalé policejního ředitelství České Lípě sloužil od roku 1937. Narazil taky od nich dvou, kteří sloužili na tom pohraničním útvaru, Šícha tady jako velitel, tak Nosek byl určitě daleko výš, byl první pobočník krajského velitele národní bezpečnosti v Karlových Varech, čili byl to velmi vysoce postavený důstojník. Všichni těhleti muži společně, už tedy dohromady nebo každý zvlášť, se podíleli na převádění osob a na to tedy, že udržovali údajnou spolupráci s agentem CIC, který měl být napojen na poručíka Kutluhaša. Prosím vás, je to, ten člověk se jmenoval Kutluhaš jako onen generál, nicméně psal se Kutelvascher, byli to dva, byli to bratři, oba dva sloužili v západní armádě za druhé světové války, oba dva byli vyznamenáni, oba dva taky hned po květnu 1948 utekli za hranice. Jeden z nich zemřel v roce 1974 a ten druhý někdy 1988. Jo? Čili oba dva byli to hrdinové, byli vyznamenaní. Já se přiznám, že to je jediná zmínka o činnosti nadporučíka Kutluhaša, který potom co se tak, že by se účastnil nějak více, že by se angažoval v těchto těch sítích zpravodajské služby CIC. Podle mého pohledu to byly jedno z takových vysokých příslušníků, jako byl třeba Bohumil Walter nebo někteří další, kteří se lidově řečeno jenom o tu službu trošku otřeli, sloužili pár měsíců a potom hlouběji se neangažovali. V průběhu roku 1949 odešli buď do Anglie nebo přímo do Spojených států, protože tam měli vazby a měli tam kořen. Ty hranice v Házlově samozřejmě nepřecházely žádný bezvýznamný osobnosti, většinou jednalo se o velmi vysoké důstojníky Sboru národní bezpečnosti. Prostředníkem, který ty lidi převáděl přes hranice, tak byl odsunutý Němec Walter Biedermann, který se usadil cca 1 kilometr od státních hranic. A ta převaděčská činnost se datovala od léta 1948 a skončila 1. května 1949. V květnu 1949 potom byla celá skupina rozprášena. V září 1948 se prostřednictvím praporčíka Schleisse sešel Šícha s majorem Divokým. Prosím vás, major František Divoký, další zajímavá osobnost, narodil se v roce 1895, pocházel z Rachoviště u Třeboně, sloužil za první světové války, za první republiky, za druhé světové války byl v emigraci zahraničí, v Velké Británii a byl to
velitel polního četnictva u naší jednotky ve Velké Británii. Čili byl to v rámci toho odboje velmi vysoce postavená figura. On potom zastal velmi vysoké místo na velitelství Sboru národní bezpečnosti a na ministerstvu vnitra. Právě patřil těm, kteří okamžitě se snažili uprchnout. Oni potom ty materiály dávají dohromady s Jaroslavem Praserem, což je jenom taková perlička. A někteří z vás tady asi vidí, že Praser je dochován svazek na první zprávě, který dokazuje, že ten Praser odešel na druhou stranu hranice jako agent naší první tehdejší rozvědky státní bezpečnosti. Ale co se o tom povědčil s Prachopem Tomkem, tak ten je přesvědčen a on to tak vypadá, že to spíš byla taková habadura trošku na tehdejší státní bezpečnost na ministerstvo vnitra, že se tím snažil utéct na tu druhou stranu hranice. Nicméně podle toho spisu Házlovského tak je divoký společně s dalším vysoce postaveným policistou Karlem Ráskem, který byl s ním spojován právě v té době s Praserem. Mrázek, respektive Šicha, se znal s divokým z let 46-47, kdy objížděl a kontroloval ty útvary, tak to, co vám potom uvádí, že se spolu znali, čili na tom přechodu státních hranic se domluvili. Oni se znali, dokonce ta vazba tam byla ještě hlubší, Šicha se od roku 1947 znal s Praserovou manželkou, která byla jeho milenkou. Jo, tak jenom abyste ještě měli takový ten trošku shakespeareovský trvelník, nebo několika údelník, těch ženských tam je mnohem víc. A ona v roce 1948 potom nabídla Šichovi, aby pomáhal při organizování přechodů, s čím Šicha souhlasil. Praserová za ní přijela asi dvakrát nebo třikrát do Házlova. Poprvé se mu přivezl nějakého studenta, což byl údajněný milenec, a podruhé dva mladé muže. Ti přišli tak, že Šticha předal jednomu z pěti strážmistrů, kteří se za tímto účelem z mužstva vytipoval, a všichni potom s ním byli odsouzeni. Byli to Milan Tráva, Václav Rendl, Karel Novotný a Vratislav Bušek. Jsou to právě tyhle ty cesty vozem osobním na ten pohraniční útvar, který potom inspirovali Kalčíka. Jestli jste viděli ten film, tak víte, že tam to bylo tak, že přijeli tím autem a v tím autem právě přivezli ty, kteří chtěli utíct za ty hranice, jenomže tam na to přišli ty příslušníci házlovští. Tady ta část těch házlovských příslušníků naopak spolupracovala s Štíchou. Dalších 5-6 osob převedl Štícha společně se Schleissem. Jak se potom uvádí, tak od Praserové nedostal v prvém případě vůbec nic, v druhém případě asi 500-600 korun. Od Schleisse potom dostal 80 tisíc korun, přičemž o peníze se pak rozdělil se zmiňovanými strážmistry, čili žádný, lidově řečeno, velký výdělek z toho neměl. Pokud porovnáváme třeba kasku Maška, tak ty v roce 1948 přiváděly lidi za taxu 20-30 tisíc korun. Takže Šicha a Hazlov byli celkem laciný, vezmeme-li to. Nejvíce domnívám, že velkou roli v tom hrál právě Schleiss, který, aspoň z mého pohledu si myslím, že dost peněz si ulíval sám pro sebe. Je taky prokázaný, že Schleiss, on v té době už byl civil, organizoval řadu přechodů sám na vlastní pěst, čili bez toho, aniž by spolupracoval s ostatními. Z popudu Schleisse se potom Šicha dokonce sešel na podzim 48 zblíže neznámým agentem CIC. Na schůzce, kterou zprostředkovával Schleiss, se dohodli, že mu bude dodávat zprávy. Na druhé schůzce mu dokonce předal zprávu, kterou vypracoval na základě materiálu získaných od Praserové. Tady vlastně narážíme o tom, o čem mluvil Radek, poprvé vlastně co zaznačoval Jarda, že my vlastně vůbec nevíme v tom spise dochovaný, co vůbec řekli, co sdělili. Není známo ani jméno toho člověka, s kým se setkali, takže kdo by s kým se vlastně vůbec setkali, jestli to byl spolupracovník CIC, mohl to být spolupracovník státní bezpečnosti. Já se osobně domnívám, že tam byl nějaký proval přes toho Biermana, přes toho německého převaděče. Samotná Praserová měla údajně velké plány. Ona chtěla dokonce převést Hanu Benešovou, Prokopa Drtinu, a ještě předtím, než se seznámili, tak převedla sama za hranice další dva lidi. Z osob, které převedli spolu, měla být jedna žena údajně příbuzná Bati. Jo, čili byla snaha v tom pokračovat. Dokonce se objevují náznaky, že jednou z osob, která měla být převedena, tohoto skupinou měl být Šrámek.
Jo, odehrálo se to v tom. To se samozřejmě teda nepodařilo splnit. Ty způsoby převádění se odehrály tak, že Schleich se sešel s lidmi na Rozenově nádraží v Chebu, doprovodil potom přes Chebu do Františkových lázní, odkud šli pěšky do Házlova. Tam je přizval Šícha nebo některý, případně některý ze strážmistrů z té házlovské stanice, ty odvedli na hranice, kde si je přizval ten německý převaděč. Tohle to vlastně byl ten klasický kanál. No a nyní jenom taková zajímavost, co potom doprovázelo rozbití v květnu 1949 celé skupiny. Jak už jsem říkal, z nějakého důvodu zabita Proserová byla sledovaná, její manžel utekl na západ, sledoval se i divoký, protože to byly velice vysocí funkcionáři bezpečnosti tehdy, takže zájem ze strany jak STB, tak národní bezpečnosti na to byl velmi vysoký. Tehdy národní bezpečnost, tehdejší její velitel, major Vacek, asi toužil po nějakých větších ostruhách, tak zinscenoval akci, protože už bylo jasný, že dochází k převodu, a zinscenoval zatýkací komando z Prahy, z ministerstva vnitra, které mělo jít do Házlova a pozatýkat příslušníky národní bezpečnosti. Oni tehdy přijeli do Karlových Varů za pobočníkem a jeli potom dva vozy příslušníků v civilu, kteří jeli zatýkat. Na neštěstí pro příslušníky tohoto komanda došlo k tomu, že cca dva dní předtím přišla na velitelství, na tehdejší krajské velitelství STB a krajské velitelství NB v Karlových Varech zpráva, že a vyhlášení pohotovosti pro všechny útvary sboru národní bezpečnosti, že má přes hranice přijít agenti, kteří mají přepadnout nějakou stanici sboru národní bezpečnosti. Bylo to velmi přesně utajený, ale nějakým důvodem se to prostě nikdo nedozvěděl v Praze, na tom komando, který měl zatýkat. Takže komando, který přijel do Karlových Varů, na tehdejší okresní velitelství, a vůbec nejel ani to okresní velitelství, vůbec prostě se s tím nedohazovalo, tam vyzvedli jenom svého nějakého spolupracovníka a jeli do Házlova zatknout Šíchu a spol. Mluvilo se tady asi 10 příslušníků, kteří byli spojeni se Šíchou v té jedné skupině. Nicméně zbytek lidí, kteří tam sloužili, nic nevěděl. Nevěděli nic o tom, že jejich velitel je převaděč, že jejich kolegové převádí lidi. Věděli pouze to, že je vyhlášena už dva dní pohotovost, že hrozí, že se můžou objevit neznámí podezřelí lidé, kteří můžou, protože chtějí získat zbraně, můžou přepadnout stanici. Asi tušíte tu pointu, která nastala. Zásahové komando dvě auta přijeli do Házlova a dva příslušníci sboru se vydali, tam byla stála služba dolů, no a chtěli ty dva zatknout, protože viděli, že prostě lidi ze stanice převádí. Ty se nedali, vytáhli pistole a začali střílet. Vypukla přestřelka, při které byly těžce zraněni dva lidé a zahynul jeden příslušník z toho zásahového komanda. Který je teda, já jsem bohužel vypadlo jeho jméno, a pokud se podíváte na seznam takový toho kánonu těch zahynulých příslušníků sboru národní bezpečnosti za minulého režimu, kam tedy jsou psali lidi, kteří zahynuli při autonehodách a v opilosti, tak tenhle ten člověk je tam uveden jako oběť západních imperialistů. Prosím vás, tak nicméně věřte tomu, že to je ten oběť hlavně přestřelky toho, jak spolu navzájem nekomunikovalo velitelství národní bezpečnosti, krajské velitelství STB a krajské velitelství národní bezpečnosti. Při těch výsleších se potom těch příslušníků ptali, k čemu došlo, oni říkali, oni začali střílet, ustoupili nahoru. Jednou ten se podařilo spacifikovat a říkali, že byli velmi podezřelí, že se jenom objevili dva muži v černých brýlích a v dlouhých kabátech. Že si mysleli, že jsou to ty agenti. Takže tím takhle vlastně nešťastně, takovým způsobem vyvrcholilo rozbití skupiny v Házlově. Tím, že tam došlo i k obětem na životě, ale ty oběti na životě byla naprosto zbytečná u toho příslušníka. Ten zahynul opravdu z té akci. Nakonec se jim teda podařilo, to oblíhali tu stanici, nakonec se to vysvětlilo. Nicméně ta přestřelka byla velmi, velmi intenzivní. A až potom pozatýkali Šíchu, který v tento okamžiku, ty, kteří měli zatýkat vůbec na stanici, ten okamžik vůbec nebyli. Ve dnech 7. až 9. září 1949 se potom konal proces před státním soudem, kde dostal Šícha 25 let, Nosek a Kovářová Proserová 24 let, Schleich a Bušek 22 let, Rádl 21 let. Dva lidé byli zproštění, proti jednomu z těch příslušníků bylo zavedeno kárné opatření.
Podotýkám, že všichni ve výkonu trestu strávili až do 1960 do oné amnestie. Já tady bohužel nemohu, nebo nejsem, nevím, dobrý americký konec, žádnýho z nich, bohužel. Vím, že snad nedávno, ve velmi vysokém věku zemřel někdy na 2009 Pratislav Košík, který bylo asi 93 nebo 94 roku. Takže bohužel takový skvělý konec, jako se dočkal Chalupa, nikdo z těch příslušníků neměl. A tím já bych asi děkoval za pozornost. Akademie. Akademie, já mám jeden dotaz, tady dvakrát zaznělo, že nevíme, nebo nelze dohledat ty informace, jaké předali, tak se zeptat, nejde to teda z druhé strany získat, protože ještě v obou těch případech byly zmíněny konkrétní jména těch příslušníků CIC, nevím, myslím, že už ty archivy americké, jaké budou v té době otevřené, nebudou? Já myslím, že může být rád, že jsme tady u nás, protože my se v podstatě asi nejvíc otevřeli ty veškeré archivy. Já vím, že ani Poláci, ani východní Němci, tím méně Maďaři, zdaleka to jsme tady kvůli potřebují, zdaleka tak vstřícní nejsou. Přirozeně určitě 100% museli existovat i složky těch jednotlivých spolupodílů, lidí, kteří řídili, ale zatím, co se tomu třeba mohli s prokopentům, tak zatím to nejde. Je tak, že mi nedávno Velen Kerčán, jsem se na to ptal, tak mi říkal, já pořádněl jeden, který přednáším, že Němci si z amerických archivů pořídili kopie dokumentů okupačních zpráv, snad i CIC, týkající se těch jednotlivých zón. Mělo by to být údajně v těch jednotlivých spolkových archivech. Ale já jsem to z lokalu nedával, tu informaci, že jsem nějakým způsobem o tom nepátil. Z toho, co jste tady říkal, ještě ty předchozí, tak vyplývá, že ty členové sboru národní bezpečnosti vlastně ty lidi převáděli za peníze. A jako někdo se vlastně nezmínil, že by, i když to třeba byli odpůrci do určitý míry toho režimu po 40. roce, tak rozumím tomu tak, že vlastně všichni to dělali za peníze. To já bych to, víte co, bylo, berte to, že ta míra rizika byla obrovská. No víte co, já to takhle přirovnávám s období okupace, kde lidi, kteří se byli schozeni v vážitosti, sem šli s vědomím na vyšší míry. Já bych se spolu tou těch lidí trochu zastal. Tak bych teda, no, tak to možná vyznělo, já bych byl z pár případů, kdy za peníze nepřeváděli. Já tady jsem, jak jsem zmiňoval, taky některé případy konkrétně Šícha převedu sám. To je, víte, za prvý třeba ten Šícha vůbec si ten problém uměl, vědělo o tom asi 10 lidí z té stanice. Jo, čím víc lidí podle mě o tom ví, jo, nemůžete říct. Asi reakce. Martin, já to chce reagovat, protože se tím zabudil. Martin, díky. Jsme to s kolegou tohle otázku řešili, je to asi dva roky, kdy utíkal z Československa bývalý ministr Pejráben, který osobně nabídnul tomu člověku, který měl ten jeho přechod přes hranice, bylo to teda na lodi, zajistit a zrealizovat a sám za sebe a za rodinu, jak si mu zaplatil 100 000 tehdejších korun, takže na osobu to bylo těch 25 000 na hlavu. A tady je potřeba si uvědomit, že ti lidé možná museli zároveň uplácet další kontroly na hranicích, další převaděče, že to byla celá síť, že ty peníze jakoby nezůstávaly u nich samotných, že oni z toho možná měli velmi malou část a to riziko bylo s tím spojené velmi veliké. A ostatně ten Fejráben, tuším, že se ve svých pamětech zmiňuje, že ta cena za určitou pomoc v době války, v době okupace byla taky nějaká. Takže představa, že všichni si pomáhali jaksi bezelstně, s čistým srdcem, možná altruisticky, je sice možná pěkná, ale bohužel jsme také jenom lidé. Samozřejmě máme
zářné příklady takové pomoci, ale potom musíme počítat s takovou každodenní praxí a šedí. Já mám jenom jeden případ z Nový Bystřice. Tam příslušníci SNB předvedli asi 6 lidí spolupráci s rakouským příslušníkem finanční stráže. To vím, to, takže takový příklad samozřejmě byla taky spousta, ale berte to tak, že byste v těch letech 48, 50, bez řady těch vzpomínek, nedávno jsem četl Traxlerovy vzpomínky, to byl to i biznes. Já myslím, připustit, když jsme to zkrátka měli, byly veliký převodnické skupiny, třeba Jugoslávci, kteří teda převáděli za 150 tisíc. No. Protože věděli to, že ty lidi, kteří to mají co ztratit, a pak ale opravdu by chtěli přibyli ty praktici. To se mi zdá, i v případě toho Šíka. No, bylo to 10 lidí z té stanice, který to věděl, bylo toho zapojeno daleko víc lidí. A to riziko teda bylo opravdu prostě. Jak říkám tam správně, Martin Tichý musel se uplácet, stalo se potřeba, že ty lidi třeba někde týdne 14 dní čekali, než je převedli, jo. Tady kolega má to. V roce 48 po té válce třeba těch agrárníků, živnostníků, a tohle to je naprosto rozbitý, tyhle ty struktury. Takže oni i kdyby chtěli, tak vlastně nevědí, komu můžou věřit. Už v roce 45, na to potom únoru 48, takže jsou v podstatě v tom tlaku vystavení týhle této situace. Mimochodem ten Josef Chalupa, já se to nezmínil, on mi to připomněl Pepa, on se potom téměř po tom útěku rok schovával v Československu a schovává ho jeden bratr v tom Těšninově. Celá vesnice to víceméně věděla, nikdo ho neudal. Nicméně, když jde přes ty hranice severních Čechách, tak to jeho druhý bratr musí taky uplatit, aby ty hranice přešel. A v podstatě tam ty hranice nebyl zase takový problém říct. On přejde hranici a ten Chalupa jde pěšky do Berlína. Zakončím tím, že tam u řeky vidí dva malé kluky, jak si hrajou, a ten jeden mu říká, si, ty jsi do západního, viď? On říká, no. Ty malí kluci říkali, no, tak hele, až půjde Lidka, tak to bude německá. Chvíli počkáš. Pak půjde sovětská, ruská. A pak můžeš zkusit přeplavat. Třeba budeš mít štěstí. Pak bude ta chvíle, kdy to půjde. On to štěstí měl. Takže jenom tady se vracím k tomu, ty struktury tady byly předtím z první republiky. Po té válce už to bylo jiné. To bylo úplně jiný, bylo rozbitý, rozbitý. Ta politická mapa byla úplně přemorená. Já si myslím, že si musím vůbec neuvědomujeme, že ty obrovský zásah, jaký ty letiky chtěly za to přistojí války. Potom ty šílený změny, které tady nastaly v roce 45, třetí republiky, ta změna, že byla opravdu velmi, velmi markantní, že během 10 let se v podstatě velice proměnila ta česká společnost. Já mám dotaz a potom doplnění. Jo. Ten zmiňovaný nadporučík Kutlvašer, co se psal německy, nebyl to příbuzný Karla Kutlvašera? Jo, to byl nejstřešnější československý stíhač Velké Británie. Byli ze Svatého kříže tam na Vysočině u Petrkova. Na Svatého kříže u Petrkova, jeden byl Karel a jeden byl... No tak Karel byl slavný, ten byl... Nebo ten bylo, a ten jeho brácha ale sloužil u pozim. Jeden byl Vrdec, to byl Karel. Oba byli odhad za Očkovrcka. No. Jeden byl Karel, to byl ten, co se byl 1974, to byl on. A komu hodně? Karel Kutlvašer, letec. Ten zemřel 74 a jeden ještě. Ne, ten umřel mnohem dřív, ten umřel v roce 58 nebo 59. No tak jeden, nebo takhle, no. Jeden prostě, jeden jsou k němu dochovaný složky, já to spomenu 255 a na toho jednoho si Novickým Ústeckým žádala ještě jeho manželka anglická. Teď někdy v roce 2001, tak u toho jednoho, jeden byl ročník 1912. 1914, myslím.
Jeden sloužil, vím, že ten jeden prostě zemřel, za to se koukal hrozně mladouky, že byl 60 roků. A... No to byl ten Karel, to ten vaš, ten bývalý letecký jesel. No a oba, ten jeden teda má i personální spis, ten, co sloužil u těch u Sboru národní bezpečnosti, a ten druhý sloužil u pozemní jednotky a byl to docela průšvihář. Mám tam několik záznamů, že skrochovali jeho kvalifikační, úvodu skrochovali materiál. Je to docela dost. Jo, a teď mám ještě takovou známku. Kastanice v tom Hazlově má zajímavou historii. V roce 1938 tam dojde k jednomu útoku Odneru z Sudeten Deutsche Partei na četnickou stanici a je tam docela velká přestřelka. Jo. Jestli o tom budeš psát, tak bys to měl zmínit. A ten major Divoký, četnický major, ten má taky zajímavou historii. V září 1939 on z částí příslušníků Československého legionu v Polsku se pokusí přejít do Rumunska a té skupině se to ale nepovede a oni potom přežívají tu zimu 39-40 na Volyni jako samostatná skupina, teprve později se přidají k tomu jádru legionu, který mu velel Svoboda, jo, v té době. On Divoký, ještě k němu, on měl i tragický životní osud, jeho manželka byla jugoslávského původu vlastně, a jeho syn zemřel za války. On vlastně, když utíkal, tak on zemřel v roce 1957, úplně osamocený, neměl vůbec nikoho. Jo. Protože ta manželka, ale ten syn zemřel, někdy v roce 40 nebo 41. Jo, takže on měl jenom toho jednoho syna, takže ten jeho osud byl i docela, já jsem docela smutný. Já jsem jenom chtěl říct ještě tohle. Ty lidi, kteří převáděli ty příslušníci SNB v tom Hazlově, to jsou lidi, když to řeknu cynicky, jako vyšší kategorie. To jsou lidi, kteří třeba v londýnském exilu patřili nebo se znali s vůdcema zahraničního odboje. Jo. To, že ten Divoký byl šéfem polního četnictva, jo, československé jednotky, jo. Ale já si dokonce myslím, že původně, když ale to udělal STB tu provokaci na generála Janouška, jo, takže on měl jít taky přes ten Hazlov, ale to je domněnka. To je domněnka. Ono, oni sledovali, oni se podle mě se to napojili přes tu Kovářovou prostě. No, tam byla jako to no, a tam měla velký známosti a velký kontakty, to je osobní. Děkuju. Tak, ještě někdo nějaké dotazy, nebo příspěvek, či jakékoliv doplnění? Pokud ne, tak já si samozřejmě dovolím poděkovat všem přednášejícím. Bylo to v podstatě, řekl bych, dneska nulta přednáška z celého cyklu, který není nějak pravidelný a který je plánován na celý rok, ale on není plánován, protože jsme říkali, že to uděláme jednu za dva měsíce, jednu za měsíc, chceme se věnovat tématu druhého a třetího odboje příslušníků bezpečnostních sborů. Těch důvodů samozřejmě je celá řada. A faktem zůstává, že bohužel velmi často přetrvává klišé, co příslušník protektorátní policie a četnictva to kolaborant a co příslušník Sboru národní bezpečnosti po roce 1948 to komunista a ještě lépe příslušník státní bezpečnosti. Bohužel široká veřejnost vůbec nerozlišuje veřejnou bezpečnost, státní bezpečnost. Myslím si, že takováto povídání, takovéto vstupy budou jenom přínosem a pevně věřím, že se dostanou i do těch sfér, kde zase jí semínko zájmu. A to hlavně mezi pedagogy, mladší generaci, a samozřejmě mezi tu buď amatérskou, nebo i profesionální odbornou veřejnost. Já vám ještě jednou všem děkuji. A samozřejmě veškeré další informace můžete sledovat jak na stránkách ÚSTRu, tak samozřejmě na stránkách Muzea policie České republiky, nebo potom na našem facebookovém profilu. Tak ještě jednou děkuji za pozornost a dovolte, abych se jménem dnešních přednášejících s vámi rozloučil. Děkuji.